Čelníci Českomoravské, soudruzi a bratři. Nyní, kdy Rudá armáda nám vyhnala Němce a osvobodila naši republiku, nastává pro nás ona tak dlouho očekávaná a radostná doba, kdy nám bude dána možnost, abychom začali budovat republiku novou, republiku skutečně demokratickou, republiku skutečně lidovou, a já bych řekl, republiku skutečně naši. A nakonec, soudruzi, hlavní předpoklad toho, abychom, co chceme, skutečně docílili, abychom vybudovali si tentokrát skutečně republiku naši, aby to nebyla jenom slovami naše, nýbrž skutečně naše, je to, aby pracující lid a především dělnická třída zůstali jednotní.